Može. Kebi maje blo, neću do Valmiksa. Sedí bača u ohně, ale už je moderní bača, tak kouří trávu. A přijde k němu Ježíš a říká, bačo, sem čušaj do piče, sadni si. Pofajčíš, tak Ježíš veme to, tu trávu a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva. Dva kamarádi chlastají spolu bačové v hospodě a on říká, Štefan, stál sa oborovičku, ale o velku, že keď si takto lahneš na stôl, tak ti doprostred čela takú malú hnedú bodku vyserem. A však to nie je možné, sa stál, dobre. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělá. Však si vravel iba bodku a on, no čo, prehral som. Za bolševika kluk voják píše domů dopis babičce a píše, stará mama, mám sa celkem dobré, je nás tu 15 Slovákov a 20 Čehuňov. A babička mu napíše, som rada, že sa ti dobre darí a že už máte toľko zajatcov. V porodnici sedí Slovák, Maďar a Černoch a vyjede sestřička s tím vozíčkem, tam tři mimina a říká, pánové, takový průšvih, nám se ty mimina trošku zamíchaly, tak si to nějak přeberte a Slovák chytne toho Černocha a Maďara neriskuje. Dva kámoši v hospodě říká, Štefan, prosím tě, já bych velmi súrně potřeboval požičat 100 korunáčku, nemůžeš? A on, víš čo? Keď ti požičám, budem nasraný, hej. Keď ti nepožičám, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče. Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povězte tu úsudu, čo jste viděli. Dobrý, dobrý. Idem tak po lese. Napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozriem do kroviska a tam vám je bačka. Bača, to sa zapisuje, či by ste spisovne nepovedal. Dobre. Idem tak po lese. Napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozriem do kroviska, tam taká je bačka. Bača, tu, povedzte súlož, hej? Dobre, dobre. Idem tak po lese. Napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozriem do kroviska, tam súlož. Idem bližšie a tam taká jebačka píše. Machrujú takhle před sebou Američan, Rusák a bača ze Slovenska a ten Američan říká, my máme u nás tak dlouhý hangár na letadlo, že letadlo s plným nádrž to nepřeletí na druhý konec. A Rusák říká, u nás, když vaříme bors, to tak velký chrnec, že polivku míchají dvě jaderné ponorky. A bača říká, já mám kamoša, to je těž bača, on je zo starého Smokovca. A tomu, keď sa kokot postaví, tak si mu takto 17 havranov posadí. A Američan říká, tak to je nejvíc asi. Tak jako takhle, ten hangár je veliký, ale letadlo to přeletí s obtížema, jako na rezervu, ale přeletí, to je teda přeletí. A Rusák říká, u nás to není dvě jaderné ponorky, ale varecka, ale obrovská varecka. A ten bača, a já jsem klamal, on nie je zo starého Smokovca, on je z nového Smokovca.